Čau. Takže dneska se na Potítku budeme povídat o básníku Guillaume Apollinaireovi a jeho díle Pásmo. Říkám, že Apollinaire byl básník francouzský. U něj je to velice komplikované. My bychom mohli, byla by to spíš legrace, ale mohl bych říct, že to byl francouzský básník polsko-italsko-švýcarského původu. Protože on sice většinu života strávil ve Francii a psal francouzsky, ale jeho matka byla Polka a jeho otec byl pravděpodobně Italo-Švýcar. Apollinaire se narodil v roce 1880 a zemřel v roce 1918, takže vidíte, že žil relativně krátce a vzhledem k roku jeho úmrtí se asi odvodíte, proč umřel. Apollinaire nadukoval do armády během první světové války a na jejím samém konci skoro ho zasáhl úlomek ze šrapnelu. A shodou okolností on to přežil a skoro pokaždé, když vidíte někde nějakou reprodukci toho, jak vypadal Apollinaire, tak on je tam zobrazený, jak se teďka ukážeme na obrázku, právě vlastně s bandáží přes hlavu, kde on má zakrytou tu ránu od toho šrapnelu. No a krátce potom umřel, on teda umřel na španělskou chřipku, ale nepochybně v tom hrálo roli to, že byl oslabený tím dlouhé měsíce trvajícím pobytem v nemocnici a zraněním. Tenkrát ještě nebyla antibiotika, že? No a Apollinaire sám jako spisovatel vlastně vůbec avantgardní nebyl. On začínal pod vlivem symbolismu. A i jeho sbírka Nejslavnější alkoholy, jejíž součástí je i pásmo, tak je do větší míry symbolistická. A to pásmo je tam jenom nějaké ukázání směru, kterým by se jeho literatura mohla odvíjet. Já vám třeba přečtu krátkou ukázku z básně Most Mirabeau. Omlouvám se, neumím francouzsky ani kváknout, takže cokoliv řeknu francouzsky, berte s nadsázkou. Takže ten úvod té básně je: pod mostem Mirabeau se řine Séna a lásky mé, kdo zval jsem jejich jména, každá slast hořkostí je předstižena. Tady vidíte, že tohle je zkrátka ještě tradiční, moderní, ale rozhodně ne avantgardní báseň. A takových básní napsal Apollinaire většinu. Známá je třeba Rýnská podzimní nebo Zvony. Potom ale v roce 1912 konečně teda napsal to své slavné pásmo. Pro Apollinaireovo dílo se obvykle používá označení, že to je kubofuturismus. Já tohle nemám rád, protože sice tam najdeme stopy kubismu a najdeme tam stopy futurismu, nicméně literární věda si tenhle žánr, směr kubofuturismus vymyslela prostě jenom proto, aby měla jak označit Apollinaire. Žádný jiný kubofuturistický básník neexistuje. Dalo by se uvažovat ještě o skladbě Ivana Gola Paris Brand, Paříž hoří, ale to už dneska prakticky nikdo moc nezná. Takže já u Apollinaire obvykle buď bych řekl, že to byl futurista, konec konců byl to i autor jednoho futuristického manifestu, anebo prostě říkám, že to byl Apollinaire. To je zvláštní druh avantgardy, avantgarda sama o sobě. A než se dostanu k pásmu, ještě zmíním další jeho významnou sbírku, která se jmenovala Kaligramy, která měla zásadní vliv na další rozvoj avantgardy a samozřejmě také v Čechách. Co jsou kaligramy? Kaligramy jsou obrazové básně. To znamená, že ta slova v těch básních už nejsou řazena do slog a do veršů, ale že ta slova tvoří nějaké obrazy. My se teďka podíváme na jeho nejznámější kaligram, tu Eiffelovku, ze které vyplazujeme jazyk na Němce. A tohle samozřejmě velice ovlivnilo, jak už jsem řekl, i českou avantgardu. Můžete se teďka podívat třeba na Seifertovu báseň Cirkus ze sbírky Na vlnách TSF, kde čtete o tom klaunovi, který obecenstvu vypustil na uvítanou velký balón a ten balón tam skutečně vidíte. Tak a teď, v čem teda byla významná samotná ta báseň, nebo spíš bych měl říct skladba Pásmo? V první řadě tím, že pásmo s velkým P, jako název básně, se postupně změnilo v pásmo s malým P, to znamená v poetický útvar. No a v čem pásmo vlastně spočívá? V první řadě Apollinaire udělal to, kde opět vycházel z futurismu, že on tu báseň zbavil úplně všech formálních nějakých hranic nebo vazeb. Ta báseň je psaná víceméně volným veršem, každý verš nemá pravidelný počet slabik, ani se tam neopakují přízvuky. Rozhodně nemůžeme říct, že to je daktyl, nebo jamp, nebo trochej. Je to prostě volný verš. A co bylo úplně zásadní, Apollinaire přestal používat interpunkci, přičemž teda vycházel z té futuristické ideje osvobozených slov. K tomu se váže mimochodem docela zábavná historka, protože než Apollinaire zařadil pásmo do sbírky Alkoholy, tak ho ještě otiskl časopisecky. No a on tu báseň poslal do jednoho časopisu, kde mu je otiskli, ale oni si mysleli, že zkrátka neumí dost dobře pravopis, tak mu tam ty čárky dopsali. Takže za prvé pásmo nemá rytmus žádný, nemá pravidelný počet slabik a nemá dokonce ani interpunkci. Což opět ve své době bylo něco novátorského. A jak má pásmo působit? Pásmo v první řadě má působit dojmem
nějakého hodně zběsilého pohybu, rytmu, který někam prchá, a jak toho básník docílí. Těch prostředků je samozřejmě spousta. V první řadě Apollinaire neustále střídá první a druhou osobu. Chvíli mluví on, říká já dělám to a to, a pak chvíli zase ty, že střídání osob. Zároveň taky ta skladba říká se, že je polytematická. To znamená, že má samozřejmě hodně témat. Obvykle máte báseň, která má nějaké jedno téma. Láska, podzim, smrt, cokoliv. Ale v pásmu si ta témata neustále střídají. Na dvou verších jsme na Eiffelově věži, pak jsme najednou v Praze, pak jsme v Moskvě. Chvíli se mluví o církvi, chvíli o papežovi, chvíli o detektivkách, o krvavých románech. Ta témata se neustále střídají a to je další způsob, jak on dosahuje nějaké té dynamiky. A s tím souvisí i to, že se tam střídají pasáže, které jsou lyrické a které jsou epické. A jak on vlastně střídá ta témata? On k tomu postupu se říká jakoby metoda asociací. Vy něco napíšete, cokoliv, a najednou vám naskočí něco, co s tím třeba jenom vzdáleně souvisí. A takhle postupuje Apollinaire. Můžeme se podívat na to, jak to funguje v praxi. Já jsem si tam dával záložku. Takže vezmu tu báseň od začátku. Tím starým světem před si znaven nakonec. Pastýřko Eiffelko, jak bečí stádo mostů dnes. Takže vy máte Eiffelku, Eiffelovu věž, a ona je pastýřka. A Apollinaire píše, jak bečí stádo mostů. Co tím chce říct, že stádo mostů bečí? Mluví o tom, jak na těch mostech troubí ty automobily. Takže máte Eiffelovu věž a mosty kolem něj a metonymy zvuku automobilu. A tohle se Apollinaire chytí jako asociace a pokračuje. Řecký i římský starověk se ti už přežili, zde antické se zdají být už i ty automobily. Takže poskočí k těm automobilům, ale zároveň ještě přizve do hry řecký a římský starověk. A tak pokračuje. Jen náboženství zůstalo docela nové, jenom ono zůstalo prosté jako hangáry v přístavu Avionu, jediné neantické v Evropě křesťanství je. Jo? Takže najednou z té antiky opět asociací přeskočí ke křesťanství. A říká, Evropan nejmodernější jste vy, o papeži Pie. Jo? Takže ještě zase křesťanství, asociace, papež. Myslím, že je pochopitelné, jak ty asociace fungují. Mimochodem to, že říká, že křesťan nejmodernější je papež Pius, to je samozřejmě velká Apollinaireova ironie, protože papež Pius X. Vydal vlastně příkaz zakazující moderní literaturu. Poslední, ten formálně obsahový aspekt, který nám má sugerovat tu rychlost, tu dynamiku pohybu, tak je to, že Apollinaire nepoužívá ani tak rýmy, jako spíš asonance. Jaký je rozdíl mezi rýmem a asonancí? U rýmu je ta schoda prakticky dokonalá. Třeba přec, nakonec. Nebo abych použil nějaká kliše, nese v lese. Láska, páska. Zatímco u asonancí ty rýmy nejsou moc dokonalé a není to příliš libozvučné. Jo, ty konce slov se podobají jenom některými písmenky, ale ten výsledek rozhodně není libozvučný. Tady by byl třeba příklad u Apollinaire. Hnedka první dva verše. Si znaven nakonec, bečí stádo mostů dnes. Dnes a nakonec. Slyšíte, že některá písmenka jsou stejná, ale rozhodně to není rým. K nakonec by byl pěkný rým třeba Japonec. Ale rozhodně ne dnes. A i tohle působí, jako kdyby on tu básničku improvizoval. Vymyšlel si na místě. A i tímhle tomu dodává nějakou dynamiku. No a proč je pásmo tak strašně důležité? Jednak protože to byla první báseň svého druhu, kterou pak napodobovali, no nechci říct napodobovali, kterou se inspirovali desítky, stovky dalších básníků. Jo, ona zanechala velikou stopu v české literatuře. Různá pásma psal Nezval, Volker, Kalista, Konstantin Bíbl. Ještě v jedné z dalších epizod si budeme povídat o Nezvalově podivuhodném kouzelníkovi. Ta skladba na mnoha místech se odkazuje k Apollinaireovi úplně očividně. Konec konců už svým názvem, protože podivuhodný kouzelník odkazuje na Apollinaireovo dílo Zahnívající kouzelník. A tady je zajímavé, jak se vlastně do Čech ta báseň dostala. Apollinaire paradoxně přeložil jako první Karel Čapek. A o Čapkovi možná víte, samozřejmě vynikající spisovatel, jeden z nejlepších, které jsme kdy měli, ale on vlastně avantgarda Čapka naprosto zavrhovala. On byl takový spíš jako tradiční spisovatel a to ti mladí avantgardisté, kteří se bouřili proti všemu, neměli rádi. A paradoxně vlastně za vznik české avantgardy může do velké míry Čapek, protože on to pásmo přeložil. Obecně Čapek měl velký vliv na českou literaturu tím, že on vydal antologii textů moderní francouzské poezie. Ta antologie se jmenuje
francouzská poezie nové doby. Tato antologie měla v Čechách nesmírný význam. Už v minulosti jsem mluvil o nějakých těch paradoxech v dějinách literatury. Zkrátka komunista nezval, zachránil katolíka Demla před vězením. Karel Čapek jako jediný se zastal Demla ve sporech o Otokara Březinu. A opět byl to Karel Čapek, který byl autor, můžeme o něm říct, hodně různých atributů, ale rozhodně nebyl avantgardní. Tak byl to právě Čapek, kdo se zasloužil do velké, velké míry o to, jak vznikala česká avantgarda. Zajímavé je i to, že Čapkův překlad, ač už je 100 let starý, tak pořád je považovaný za nejlepší. Vzniklo ještě několik dalších pokusů o překlad Pásma. Zkoušel to třeba Kopta, Sís, ale ty překlady se příliš nepodařily. Existuje ještě vynikající překlad Pásma od Anděly Janouškové, který bohužel dneska nikdo moc nezná, protože on je dostupný pouze tady u nás v Olomoucké vědecké knihovně, protože nevyšel oficiálně, ale vyšel pouze jako bibliofilie. To znamená, že ta překladatelka si ho vydala jenom soukromně pro potěchu svoji a svých přátel. Ale myslím, že ještě je úkolem nějakých literárních vědců, kteří na rozdíl ode mě umí francouzsky, aby tenhle ten překlad nějak dostali na světlo. Taky ještě poslední věc, proč byl Apollinaire tak důležitý i pro českou literaturu, je ta, že on v tom pásmu tematizoval i Prahu, Českou republiku. Což samozřejmě se Čechům muselo líbit a snad jim to i zvednout sebevědomí. Takže vám ještě přečtu aspoň tu pasáž, slavnou pasáž, aspoň v českém prostředí, z Pásma. Jo, já jsem mluvil o tom, že on neustále skáče v čase a v prostoru. A teď je chvíli uprostřed melounů v Marseille, sedíš v Římě pod japonskou myšpulí, jsi v Amsterdamu s dívkou, jež je ošklivá a tobě hezká se zdá. Jsi v Paříži od soudce vyslýchán a tak dál. A najednou přijde i Praha. Praze věnoval některé velice krásné verše, kde on říká: jsi v zahradě hospůdky v okolí Prahy. Cítíš se zcela šťasten, na stůl ti růži dali. A místo, abys psal svou povídku, lenošíš po hříchu, hledě na mandelinku spící v růžovém kalichu. Případně ještě další důležitý verš, který se týká Prahy, podoben Lazaru, kterého světlo drtí, pospátku točí se ručičky hodin v židovské čtvrti. Opět tohle je verš věnovaný pražské židovské čtvrti. A až budeme číst Nezvala, tak zjistíme, že on opět tímhle veršem se dost inspiroval. Takže tohle byl jenom takový stručný úvod do díla Guillaume Apollinaire. Dalo by se o něm samozřejmě mluvit hodiny, ale na to tady nemáme prostor. No a příště už se teda vrátíme do Čech a podíváme se na českou avantgardu, na skupinu Devět sil a na poetismus.